OK, hoši, já vím. Extrémní dlouhou dobu nebylo video, mám k tomu svoje jistý důvody. Zdravíčko, mám pánové, moje jméno je Gezič. Já tě vítám po 12 dnech, nebo po kolika, snad po 2 týdnech u videjka. Každopádně měl jsem angínu, byl jsem asi týden hotový, nemohl jsem mluvit, ale jako absolutně. Mám antibiotika ještě doteď, ale už jsem vás přece jenom nemohl nechat bez videí, to je samozřejmě jasný, že jo. Ještě předtím jsem měl zakázku pro jednu obec, byl to neuvěřitelně velký projekt, byly to stovky videí, které jsem musel zpracovat, za něco přece jenom taky musím žít, že jo. Jsem spocený, venku je asi 400 stupňů, nemůžu ani na sluníčko. A tak jsme se rozhodli, že se opět podíváme na nějakou tu vaši tvorbu. Like na video, odběr na kanál, udělá na 100% radost, ještě jenom moc krát se omlouvám, jdeme se na to podívat. Protože a další video bude až ve čtvrtek, protože jsem byl středy do půlnoci v Londýně. Fakt se to blbě sešlo, sorry. Desítky videí jsme obětovali, nebo jsem věnoval vám raperům. A pořád mě stejně zajímá, kam se posouváte, jestli stále děláte hudbu, po případě, kam jste se celkově jako lidi posunuli. A jdeme se podívat na úplně random videjko, třeba tady. Reakce na vaši tvorbu, vaše nové tracky. Dámy a pánové, vytipoval jsem si tady pár interpretů ze starých videí. Dámy a pánové, Tobias, máme tady poslední písničku před 5 měsíci. Ještě kouknu rychle na Spotify, jestli čirou náhodou tam aspoň něco nedá. A máme to tady úplně ve stejném pořadí. Každopádně je to velká škoda. I takhle, dámy a pánové, je možný, že skončil s hudbou nebo chystá nějaký velký projekty. Jdeme si aspoň pustit písničku Černá nebe od Tobiase, je to jeho poslední skladba, kterou jsem teďka viděl, lajčík ze šupy. Hvězdy padá, černá nebe, dej se spouští, začíná nálada depresí, zase samotě. OK, kámo, už teďka musím říct, že produkčně a soundově je to strašně naložený. Já jsem hvězdy padá, černá nebe, dej se spouští, začíná nálada depresí, zase samotě. Já jsem víc, co já mám, bitch. Okolo hodně lidí, ale kamkoliv vejdu, já cítím se sám, bitch. Nevím, jak je to fakt možný, ale co nadělám, se zabavím sám, bitch. Takovej depresek hodně. Ale nevadí mi to, hele, nevadí mi to. Já fakt rád mám tě, ale kolika možů po sobě uklidí, když skončí party. Ale kolika možů skutečně znají, když vypijou pár piv. Okay. Pojďte nad kontitou, já za sebe můžu říct, že jsem blest. Podívej se na můj tým, podívej se na moje mužstvo. Kámo, proč končit? Kámo, jako reálně, jako pokud, samozřejmě je možný, že neskončil, ale pokud jo, tak je tohle strašně zahozený talent, kámo, a já si nedokážu představit mít takovouhle kvalitu a mít takovýhle ohlas. Já nemám jediný důvod končit, kámo. Tam musel být nějaký jiný impuls na to si dát takovouhle pauzu nebo po případě skončit. Jak když není energie je, tak přijde branetka dobije, pak dolije, mícháme další drink, I liricky je to zajímavý, kámo. Je to takový docela jako ne set, ale spíš je to takový jakoby pohled, takový ten true pohled na svět, kolik těch chábrů jsou opravdu chábři a tak dál. A je to o pomoci o lidí a jako je to taky zajímavé, jako mírně je to takový jako, působí to melodicky depresivně, což samozřejmě asi má to takhle bejt. A jako za mě to je skvělý track. A je opravdu škoda, pokud si právě skončil, kámo, protože tohle jako... To by byla tragédie, holy moly. Dámy a pánové, druhým interpretem je Skety opět 5 měsíců zpět. Je to byl nějaký jako globální event končení raperů, kámo, před 5 měsícema, nebo jak to mám chápat. Ale každopádně slyšeli jsme písničku Chyby, která byla relativně naložená, pokud vím. I to bylo, myslím, protokolná. Je to ono. Chyby pořád dokola, večer musím se zdokonalovat. Mě to bavilo, mě tenhle track bavil, dobře repetitivní, tak jako zapamatovatelný, super. Za mě tohle byl dobrý track. Otázka, jak na tom je vzkaz, který je o půl roku mladší, tím pádem je možný, že do měsíce nám přijde nějaký nový banger. Ty vole, vypadá úplně jinak. Kámo, nevím, proč mi vyzá, že připadá PTK, kámo. Bez tetování, bez dreadu, bez všeho. Už ne. Škoda, že není tam žádný lip-sync, jo, že ty jakoby něco říkáš ústy, ale absolutně se jakoby netrefuješ do toho soundu. Radši ubalen za 300, už nemůžu urůst, mám totiž málo místa, hlava je čistá, neřeším čísla, nepotřebuju zapít, protože slova hoří, nezve nás na byt, neboť Jozbo, hoříme, zapaluju plant, letíme, makám furt na svojí věci, pičo, nejsem línej, a zelený sklízem, každému se a
točím líny a to mrdám, točím klipy. Na ušti nula, ale v hlavě jsem rytik. Nelíbí se music, můžeš mi dávat trimming. Kámo, to jsem nedal. Kámo, tam je škoda, že to je strašně repetitivní a nemá to nic speciálního. Je to nuda. To je fakt škoda, že tam jakoby není nic zajímavého na tom tracku. To je jediná škoda, že takový jako hodně klidný, jak chápu. Má to takovou mírně temnou flow, nebo jak to říct, takovou jakože asi to tak má být. Ale já toho nejsem určitě fanoušek, nejsem toho příznivcem. Ale jako asi overall to není špatný, ale na to, že to je jako o půl roku a čekal jsem laťku výš, tak bych řekl, že naopak je tady laťka níž. Jako určitě mi přijde, že tady je jakoby jaký příjemnější sound, takový jakože víc crispy, takový jako příjemnější, že tomu jde víc rozumět a tak dál. Ale to mě bavilo, jak to bylo taký melodický, tohle, bylo to docela i vtipný. A mě to takový ten svůj vibe, ten studio session, prostě mě, jako posluchačovi, to prostě přišlo lepší před těma 5 měsíci. Ale každopádně držím ti palce, chlape, držím ti palce a jako fandil jsem ti a doufám, že jsem skončil, tyjo. Jako, hoši, jako zatím každý interpret, kterýho jsem slyšel, tak má 5 měsíců poslední track, což je velká škoda a já doufám, že pořád děláte nějaký věcech, tyjo. Dáme pár kazy, vidíme, že tady to žije, kámo, tady to jede. A jdeme si pustit kapky deště. Náčelní sklo, kapky deště, já nejsem Sergej Blan, mám v ruce, sedím vzadu na zadním sedadle, ty se necpi s náma, nemůžeš být. Náčelní sklo, kapky deště, já nejsem Sergej Blan, mám v ruce, sedím vzadu na zadním sedadle, ty se necpi s náma, nemůžeš být. Chápu to, je to jako zajímavý track, ale nevím, jestli jsem příznivcem přímo jako. More nikdy už back, nechci tam dolů, už nevrátím se. Teď chci jenom up, jednou ty tracky budou kvalita. Nevím vám, chlapec to zkoušel, potom mi to vál. No co uděláš, neměl se jako kart takhle chovat. Ale mám to v piči, jedu si svoje a nevšimám si. No do doby, když budeš to piskovat nebo hrotit. Extrémní radost mi dělá, že pořád děláš hudbu. Pokud seš to ty, což doufám, že asi jo, protože prostě Kagzy asi je jenom jeden na český scéně jako interpret, doufám to jo. Nezní to vůbec špatně, říkám jenom, nejsem toho fanoušek, ale jako reálně si myslím, že jako to tam sypeš jako dost dobře a drží mi palečky. Fakt jo, aspoň jeden člověk mi udělal radost, že pokračuje, kámo. Jinak jsem smutný, to jo. A chtěl jsem se podívat přímo na Kyliana, proto jsem zavítal na Lonely Wolves, protože byl membrem, nebo je membrem, nevím. Ale každopádně tady se nic neděje. Proč přestáváte dělat, kámo? Proč přestáváte? Kámo, je to úplně jako, borci, tohle mě fakt strašně, ale enormně mrzí. Já se vás snažím motivovat, kámo, abyste nepřestávali a přestáváte mi pod rukama, kámo. To mě hodně mrzí. Jako je vás extrémně moc pořád, jo. Je to fakt škoda, že mladý talenty, který můžou fakt se jako prosadit, což Kylian byl na 100%, kámo. A i spoustu dalších, který jsme slyšeli, tak jako fakt škoda, jako že přestáváte. Fakt jako jsem smutný, fakt jsem smutný, kámo. Každopádně jsou tady ještě pár interpretů, na kterých jsem hodně zvědavej. Ale mě zajímáme toto. Kulsum. Kamaráde, tohle byl totální banger. Jo, tak tady se vaří pořád, kámo. Borci, dáme a pánové, tohle byl interpret, který mě před rokem ukázal asi nejhezčí klip a nejlepší songu, kterou jsem v tom roce slyšel. Potom přišel s písničkou 6K dní, která byla ještě lepší. Dáme a pánové, Kulsum s písničkou Pou. Jdeme si kousek poslechnout, protože to byly totální bangry. Samozřejmě odkazy máte na všechny v odkazu popisku videa. To bylo myslím z prvního nebo z toho z druhého klipu. Kamo, produkčně opět totální Hennessy tu jsem pil, nic moc, teda koňak. A bourbon. Já jsem pil koňak teda. To je crazy. Tu jak vypadáš? What? Co se stalo s tím klukem? What? Tak pojď už.
Nemám strach, nebo ho nechci vidět, no se nemám za co stydět, takže můžem v klidu bět. A nemyslím vyjet si držku a dát tu hudbu lidem, carpe diem i s minimem. Projíždíme město s klidem. A na názory čijem, myslíme rychle i žijem. Pořád jet a víno pijem, hladový jak stádo hyen. Berlín, Milan nebo Vien, jednou teďka já fakt jen. Vypnout hlavu všechno stranou, ať zas baterky nabijem. Už jsem zpátky 627, SYBNS. Jeba dejta, že se smějou, na to je strebes. Zkus to dát, ty můžeš se mnou, jedeme tam, kde je yes. Není lejde na temelu, neznáme hranice mez. Jako mladý dělat bordel, starý víš se Mercedes. Kolik pali jsou kolem mě, že... Wow, kámo. Ty jsi posral, ne ten hlásek tam, ty vole, vyřvaný. Jako to ještě nemůžu dělat, páč, mám ještě krk v hajzlu docela, jo, ale ty pičo. By z nich mohl být les, balíkem je vždycky nejlíp, ale dal bych to i bez. Je to lehký z toho spadnout, ale miluju ten složen. Pau. Nechceme žít jenom průměr. Pau. Jebu ti smlouvu a úvěr. Album, co máme kolůver. Pau. Jedu proto si Range Rover. Pau. Nechceme žít jenom průměr. Jebu ti smlouvu a úvěr. Album, co máme kolůver. Jedu proto si Range Rover. Sypím další dvojty, hledám klid někde. Oši, reálně tohle jsem musel doposlouchat, tohle je skvělý, okamžitě do songs, kámo, konečně někdo. Jako tady, zrovna můžu říct, že ta kvalita je jako o dost výš, jako minimálně jako produkční stránce, a potom jak se hraje s hlasem. Tady musím říct, že to je jak tak, kdyby se přišel s někým dospělým, nějakou zkušenost, že má úplně v něčem je úplně top a dal bys mu říct, hele kámo, udělej to, a typek řekne, hold my beer, dívej, takhle se to dělá. To byl taky hodně klidný, kámo. Klidný začátek, toho posluchače to nějak jako usadí, připraví, co asi může očekávat. Efektíčky, kámo, nějaký jako stažení dolů, co se týče jako piče a tak dál. A vizáž je úplně jiná. Jo, tak tady to chytlo úplně jiný obrátky, je to na úplně jiný úrovni. A Kouzum mi dneska jedinej udělal extrémní radost. Tohle bylo sakra heavy a odkaz máte v popisku videa. Udělejte mu radost, kámo, protože tohle je fakt brutální. Dámy a pánové, musím říct, že poslední interpret zachránil celé video, protože jsem byl fakt extrémně smutný. Borci, fakt nekončete, je to škoda. Samozřejmě teďka chápu, že extrémně hodně z vás, samozřejmě máš nějaké jako maturity, nějaké zkoušky, hodně z vás je určitě na škole, má to teďka docela dost těžký. Samozřejmě musí být nějaké věci, které musí jít stranou před sebou budoucností, to je jasný. Ale už teďka můžu říct, že to je fakt škoda, pokud jste fakt jako skončili a nevrátíte se k tomu třeba přes prázdniny a tak dál, tak musím říct, že je to fakt velká ušlá příležitost, protože jste byli fakt jako skvělí, minimálně ty, na který jsem dneska koukal, a je to fakt velká škoda, já jsem byl fakt jako těžce smutný. Dámy a pánové, to bude pro dnešní videjko všechno, já za 15 minut jdu streamovat. Každopádně děkuji moc krát všem za pozornětí tohoto videa, moc krát vám děkuju, like, odběr, děkuji moc krát všem členům na tomto kanále a opět se vidíme ve čtvrtek. Zatím ahoj.